Oslovili jsme je proto, že jsme hledali člena top managementu firmy na roli finančního ředitele, což je jedna z klíčových rolí, protože znám Tomáše a Lucii osobně z předchozího působení a z předchozích projektů a protože koncept, kterým hledají vhodné kandidáty na trhu, je velmi inovativní, velmi dobrý a velmi promyšlený, takže to byly hlavní důvody, proč jsme oslovili. Spolupráce s firmou Executive Job probíhala profesionálně a příjemně. Profesionálně proto, že vždy byli připraveni velmi přesně s daty, komunikovali velmi pravidelně a dobře s námi, co se událo, co se bude dít a sdíleli s námi i vlastní pohled a hodnocení kandidátů, jejich profilů, jejich dovedností a schopností. A příjemně proto, že jsou to inteligentní, příjemní, chytří lidé, se kterými je prostě radost pracovat. Takže pro mě to byl vždycky velmi příjemný a profesionální zážitek. Jednou z velkých předností je koncept, jakým pracují s daty, s kandidáty na tom trhu. Ten koncept je velmi inovativní, není to klasický nábor nebo headhunting na